Pojď se podívat, kluky, pojď. Pojď se kouknout, tamhle. Vidíš je? Nutry je. Jsou tam, viď? Ale jak plavou. Ale jak plavou. Jak stojí dlouho? Ty jsou dlouho? Rok? Jo? Oni byli tamhle, se naučili sám. Tamhle z dálky površe se učili. Jo, da. Poslední. Pečivo nastrouhané je pečivo pro nutry. Jako do té vody, to budeš smrdět. Budeš smrďo. Smrďo největší, budeš si tam půjdeš. Dostaneš na prděl. Smrďo největší. A Honza jednu trefil do hlavičky, když Nechci, to pojď sem. kokoskou. Jak je bílý. Kokoskou. Jo, kokoskou do hlavičky. Pojď si na něco napít.